dnešní druhý díl přípravy na olympiádu zase odstartujeme návštěvou olympioniku, protože tam jedu vyzvednout oblečení. Jedná se o letní kolekci, jsou tam nějaký boty, nějaký trenýrky, trička, jsem na to zvědavej a vezmu vás sebou. Určitě vás zajímá, co mi v tom velkém kufru všechno dali, tak se na to půjdeme podívat. Batoh je 120 litrový, klasicky s pojezdem, s kolečkama, s držátkem, takže ready do letadla, dokonce mi tam přibalili i ty štítky, kdyby se batoh náhodou ztratil. A mrkneme se teda dovnitř. A jsou tam nějaký trička, kraťasy, kalhoty a tak, je to letní sada. Tady je spousta dalších kapes, které jsou ale prázdné. Tady zřejmě na boty, větší prostor. No a samotný vnitřek batohu, jestli najdu zip, je na dvě části. V pravé části té tašky je batůžek a v něm máme odznáčky. Zdravotnickou masku do letadla, savý ručníky, pláštěnku a dezinfekci na ruce. No a v druhé části máme oblečení. Je tu taková teplejší mikina, to vypadá fajnově. Pak jsou tu dlouhý šestiákový kalhoty. Pantofle. Takový přehoz, kdyby pršelo. Není to nějak tlustý, je to prostě čistě jenom na déšť. Taková bunda. Pak jsou tu šortěsy. Šustákový šortěsy. Dále jsou tu dvě takovýhle červený trička. Jedno bílý. Dlouhý kalhoty riflový, kšiltovka, tenisky, dále tu trička s límečkem, dvoje balení ponožek a tady to nejdůležitější, čelenka, bez ní to nebude lítat. Ještě teda úplně přesně nevím, co si zabalím, jestli si budu brát něco tady z toho, jestli tu velkou tašku nebo nějaký menší kufr, protože jsem ráno přijel ze Srbska, cesta byla 12 hodin, teprve se půjdu prospat a pak to nějak vymyslím, protože odlítám zítra ráno. Tohle je oficiální trať, kterou před tím eventem udělali a měla by odpovídat realitě, je to vlastně taky fotbalový stadion, to jak to bude i v reálu, tady budou sedět piloti na tomhle tom pódiu a tady je start, první brána. Další brána, tady se prohodí touhle bránou, tady tunelem končí Skygate, to znamená, že se hodí nahoru, tahle brána, rychlej slalom, tady powerloop, bránou, kolem vlajky, tady bránou a tady takový slalom z branek. A poslední dvě před finishem, tohle už je finish. Trať je to celkem jednoduchá, kolo vychází pod 20 vteřin, myslím si, že ty nejlepší to budou jít kolem 15-16 vteřin v reálu, ale uvidíme, tak sám zkusím pár rychlých kol. Chvilku jsem tu trať lítal, třeba půl hodinky, abych se ji naučil, ale už nemám čas, protože letím zítra ráno, takže ji nebudu lítat nějak nesmyslně dlouho, že si navíc potřebuji postavit, nebo respektive oletkovat ty koptéry jak tomu později. Že tady, jak jsem říkal, ten tunel, výles nahoru, rychlej slalomí, tady dvě brány, Další dvě brány před vlajkou, tohle je hodně zajímavý projekt, protože se stoupá do kopce. A tři branky do slalomu a poslední závěrečná rovinka. Bude se lítat na tři kola. A za mě asi tohle je nejtěžší projekt, to ten výlet nahoru. A nasměrování se na tu další bránu, tam se může ztratit hodně času, když to člověk ho hodně přelítne.
Naopak tady ty rovinky, tam úplně tam moc o nějakém skillu pilota není, tam prostě osobně rovinky nemám rád, protože to akorát vyšťaví baterku a nevím, radši mám techničtější. Což je, tato trať je spíš roztáhlá na velkém prostoru, ale jsem zvědavý, jak to bude vypadat v reálu, samozřejmě vám to ukážu v dalším videu. A to bylo všechno ohledně velocidronu. Vydal jsem se s kopterama na tréninkový pole, bohužel to nebude klasický trénink, protože ten už nestíhám, nemám ještě ani zabaleno a ještě musím zařídit spoustu věcí, ale jedu si vyzkoušet koptéry, protože podle pravidel jsem na ně musel předělat letky, tím pádem jsem je rozdělával, změnila se i váha a tak, takže si je chci jenom vyzkoušet, s každou se proletím jednu, dvě baterky, rozhážu si 3-4 brány, uvidíme. Podle pravidel tady v tom závodě musí mít na koptéře dohromady 40 ledek, takže jsem to vyřešil přes pásky, které se jmenují ZIS a je 10 ledek na jednom, dal jsem teda 4 na každý rameno jednu a musím být schopný měnit barvy podle toho, na kterém kanálu budu lítat, to znamená zelená, modrá, žlutá a červená. No já to mám jednoduše nastavený, že když si změním frekvenci na ten daný kanál, tak se mi spolu s tím automaticky změní i barva. Teď jsem převadil na jiný raceband, změnila se mi s tím automaticky barva na modrou. Když už tu s foťákem sedím, tak ještě než začnu lítat, ukážu vám další věc, kterou musím kromě ledek mít, a to je registrační číslo modelu v Americe plus moje číslo licence na lítání. Tyhle ty dvě věci musím mít na každý koptéře, takže jsem jednoduše vytisknul na kus papíru a přelepil to průhlednou páskou. No a když už mluvím o tady těch číslech, tak co jsem musel udělat, byl online test a školení. Za to jsem platil myslím $10 a přišlo mi vlastně hotový certifikát, který si musím vzít s sebou. Plus musím mít udělaný pojištění, potom samozřejmě vízum nebo respektive vízum se pro Čechy dělat nemusí, ale tam takový příjezdový formulář, který byl spoplatněný asi $20. No a pak jsem si samozřejmě vyřizoval ještě letenku, bohužel jsem ji bral celkem na poslední chvíli, takže byla trošku dražší než normálně, bylo to okolo 40 tisíc a ten let je dohromady na 25 hodin, je to s přestupem v Londýně a v Dallasu, kde budu čekat asi 7 hodin, takže ta cesta asi nebude nic moc. Všechno s těma letkama funguje tak, jak má. Vyzkoušel jsem si třeba 5-6 baterek a to už bude pro dnešek všechno. Já se jedu zbalit, protože ráno odlítám už v 6, takže není už moc času. Pokud mi nějaký čas zbyde, tak ho věnuju velocidronu, abych si tu trať ještě párkrát zalítal. Takže zase u další části. Čus!